No, ahojte, moji priatelia. Dneska tu máme, ako som hovoril, extra známu osobnosť, bývalého slovenského reprezentanta, momentálne ktorý pôsobí v čerpičkách španielského klubu Barceloneta, Martin Famiera, prezývaný aj Skala. Sme ťa pozvali do našej spovedačky, ty si hosťom číslo 3 tentokrát, takže vítaj u nás, ahoj. Ahoj, zdraví všichni. Ako sa máš? Tak zatím je to v pořádku, no, na situaci, ale teď jsme právě v karanténě 10 dní, Barceloneta, takže můžu odpočinout vlastně. Ešte mi povedz, jak začneme ťa vyspovedávať, ako je u vás ty a prezývka Skala ako v Barcelone, že stále ťa tam volajú nejakým tak týmto spôsobom, ako my sme ťa prezývali u nás, alebo to úplne zaniklo táto prezývka? Tak popravdě ještě dva, tři spoluhráči v Barceloně mi to tak říkají, protože to vlastně slyšeli od spoluhráčů mých ze Slovenska, kterýma byli v kontaktu, třeba s Martinem Kolárikem a tak. A takže pár lidí mi ještě tak řekne. Super, super. Takže ešte ostalo toto, hej, čo tu nás vzniklo, plus, minus. Ano, ještě to zůstalo. Super. Prvá otázka na teba. Povedz nám tvoj príbeh, vodnopolový príbeh, ako sa dostane chlapec z nie vodnopolovej krajiny Česka a až do takého špičkového klubu Barcelonety. Ako si začínal, do ťa priviezol napríklad vodného pola, ako pokračovala tvoja cesta, nám skús povedať ten svoj príbeh. Nech sa páči. Takže tak to bylo jednoduchý, protože můj taťka hrál vodní polo, hrál i v Košicích taky, takže já jsem měl k bazénu hodně blízko, protože jsem od malička s ním chodil na tréninky a vlastně i moje mamka byla závodní plavkyně a později hrála vodní polo, takže já jsem neměl ani snad na výběr, abych dělal něco jiného. No a dá se říct, že to bylo docela i štěstí, že jsem se dostal potom dál i do Košic, protože my jsme vlastně hráli, Česká liga je slabší, o hodně slabší než Slovenská liga, to každý ví. No a nějak v tu dobu, když já jsem vlastně končil střední školu, tak se obnovil Československý pohár a pamatuju si, že jsme to hráli v Praze, hráli jsme proti Hornet Košice a Topolčanům. A já jsem v každém zápase vlastně dal nějakých 4 až 6 gólů jsem dal. Jak proti Hornets, tak proti Topolčanům. Proti Topolčanům jsme dokonce i vyhráli, což byl jakoby úspěch pro Českou republiku, pro tým, protože vyhrát s jakýmkoliv slovenským týmem Ano. bylo něco wow. A vlastně i díky tomu jsem se potom tak nějak dostal do Košic, kde jsem zůstal vlastně potom 3 roky, no. Popravdě Košice mi dali asi nejvíc v celé mojí kariéře, protože do té doby jsem vlastně vůbec netušil, co je to profesionální sport, být na profesionální úrovni. Do té doby jsem vlastně nikdy dvakrát denně netrénoval. V Česku se trénuje pouze jednou denně a to je ještě ne každý den. Takže díky tomu jsem taky přibral první rok asi 10 kilo, ale na svalech, protože to tělo prostě nebylo zvyklé takhle trénovat tolik a tak, no. Takže jsem 3 roky hrál, 3 roky jsem hrál v Košicích. Hrál jsem vlastně se všema reprezentantama slovenskýma. Ďuro Zaťovič, Peťo Nižný, Peťo Veselič, Šaninač, Karol Bačo. Zrovna v tu dobu přišli úplně všichni z ciziny a já jsem měl vlastně to štěstí, že jsem mohl hrát s nima, protože strašně moc zkušeností mi dali tyhle hráči. Já jsem samozřejmě se vyptávali hodně a oni mi dávali strašně moc rad, který prostě používám až do teďka. Vy ste hrali Díky vtedy, tomu taky. ak si spomínam, vy ste hrali vtedy aj európsku súťaž, ak? Vy ste My mali jsme ten... hráli hodně věcí. My jsme hráli Euroligu, potom se hrála taková liga mezi Maďarskem, Srbskem a Áno. Interliga se to jmenovalo.
Takže já jsem strašně moc zápasů jsme měli za rok a tím jsem taky získával strašně moc zkušeností. Já když jsem přišel do Košic první rok, tak jsem vlastně hrával jsem nějakých 2 až 5 minut za zápas a to ještě poslední čtvrtinu, protože vlastně trenér byl Robo Kite a přišel jsem z České ligy, ještě mi nikdo tak nevěřil, což tomu rozumím, protože vlastně kluk z České ligy netrénovaný tolik tohle, tak já jsem prostě se snažil dělat všechno pro to, abych se dostal do základní sestavy, takže jsem trénoval víc než ostatní, dělal jsem pro to víc než ostatní, abych se dostal aspoň na jejich úroveň. Mm-hmm. Což se mi druhý rok povedlo a potom vlastně od druhého roku už jsem byl v základní sestavě. Čiže tam byli pak ty mi byl nabídnutý slovenský pas, ano. Což jsem vlastně bylo pro mě něco wow, že jsem byl jsem strašně rád a o to víc jsem ještě začal trénovat. A potom si sa ako vlastne dostal do Slovenska, ťa niekto oslovil, alebo ťa niekde uvidel, alebo akým spôsobom pokračovala tvoja cesta, či ak sa dobre pamätám, si smeroval do Francúzska, alebo do Nemecka? Jo, nes, ano. Mm-hmm. Tak tam vlastne do Francúzska, do Nice som sa dostal díky tomu, že viedeli, že už hrajú i ve slovenskej reprezentácii. Mm-hmm. Videli pár zápasov, ktorý sme hráli a hledali obránce centra. Mm-hmm. A bylo to takovou čistě náhodou, protože moje sestra hrála vlastně za Nice, vodní polo. A já jsem tam měl na dovolenou s rodičema za ní. A sestra mi vlastně řekla, že se můžu jít zeptat, jen tak můžu to zkusit prostě, že za pokus to nedám. Já jsem tam přišel a ptal jsem se, že bych měl zájem, prostě jestli by šlo hrát v Nice. Mm-hmm. A oni mi řekli, že ano, že trenér mě viděl vlastně v reprezentaci slovenský a že by samozřejmě, že by chtěli, ale že neví, jestli finančně by to můžou splnit. Jakoby. Mm-hmm. Takže jsme se potom nakonec dohodli a nakonec jsem zůstal vlastně 3 roky v Nice. Že to bylo takový začátek dalšího. A tam si vyhrál, každý rok ste vyhrali, alebo tam ste bojovali nejak? Tam sme bojovali medzi do třetího místa vždycky sme bojovali. Jednou sme vyhráli, byli sme třetí ve francouzské lize třetí, vyhráli sme francouzský pohár, ale vždycky sme bojovali, vlastne my sme byli Nice, Montpellier a Marseille. Mm-hmm. Vlastne byli 3 týmy, co sme se byli o první místa. Mm-hmm. Ale Marseille byla vždycky o krok napřed, protože měli většinou tři Srby, Chorvaty a měli taky víc peněz a finančně na tom byli lepší. No. Mm-hmm. Následně po angažmá v Nice si pokračoval? Wow. Následně po angažmá v Nice se mi ozvalo Spandau Berlin, mm-hmm. což jsem byl šťastný, protože jsem mohl hrát Euroligu. Ty měli vlastně divokou kartu, Berlín, myslím, v tu dobu, takže my jsme mohli hrát, už jsme hráli ve skupinách bez nějakých kvalifikací, což pro mě byl další krok dopředu. A bylo to zase to samé, že hledali obránce centra, opět mě viděli ve slovenské reprezentaci, jak hraju. Takže mi zavolali a řekli, že by to chtěli zkusit na 2 roky, no. Tam si byl 2 roky, ano? 2 roky si tak, tam. Tak ano. Mm-hmm. Takže jsem tam šel. Dá se říct, že tam se mi dařilo. Byl tam super kolektiv. Trenér byl Černohorec, s kterým jsem si vlastně jsme si dobře padli. Jmenoval se Petar Kovačevič. Mm-hmm. A ten mě hodně naučil, protože černohorský vodní polo je zase úplně někde jinde. Hodně technicky mi pomáhal a takticky, kde ve Francii jsem se takovýhle věci prostě nemohl naučit. Takže myslím si, že Spandau mi dalo hodně, už i s tím, že hodně hráčů bylo ze Srbska, Chorvatska, mm-hmm. dá se říct 6-7 hráčů z celého Berlína, takže celého týmu.
A tam jste Takže vlastně jsme vyhrali byli aj dobrý ligu, aj tým a pohár. vyhrávali jsme i dobrý výsledky vlastně. Tam jste vlastně vyhrali každý rok majstra, ak se Ano, to nemýlím. jsme vyhráli jsme každý rok majstra, vyhráli jsme německý pohár, německý super pohár. Vlastně všechno jsme vyhrávali tam. No a teraz ta aktuálne mesto, klub, ktorý je nasledoval po tom Berlíne a tam si sa vlastne usadil už na koľko teraz, keď si, ak sa nemýlim, Vlastně je to sedmá sezona. 7. sezóna už. Sedmá. Tak to bylo hodně o štěstí, protože do slovenské reprezentace jsme angažovali vlastně trenéra Tonyho Ano. Estejera a v tu dobu vlastně Barceloneta vyhrála taky Euroligu. Takže pro mě to byl sen hrát něco v nějakým takovýmhle týmu, ale byl to jenom takový vzdálený sen, který jsem si říkal, že tam asi těžko, protože tam bych chtěl hrát každý. Je to super město, super tým s výbornýma podmínkama a ani ve snu by mě nenapadlo, že vlastně mi přijde nabídka od nich. A díky tomu pomohl taky Tony, protože Tony vlastně, oni hledali obránce centra opět a Tony jim řekl, že já jsem volný, že mě můžou zkusit. A dal jim dobrý recenze o mě a jsem se vlastně domluvil s nima na dvouletý smlouvě, myslím. Na tříletý smlouvě, tak. Rovnou. Aký rozdiel, keď to tak teraz porovnáš, neviem, že sa to nedá porovnať Slovenska a dajme tomu Španielska liga, hej, ale aké sú rozdiely napríklad, či už v tom fungovaní športovca, hej, my sme síce poloprofesionáli, bol by som povedal, že amatérsky klub alebo šport na Slovensku v porovnaní s Španielskom alebo tým francúzskom alebo nemeckom, ale určite vieš vypichnúť nejaké odlišnosti, či už mentálne alebo takéto nejaké vieš povedať, že aký je ten rozdiel, v čom to tak je, že oni sú tam a my Tak sme. jak říkáš, je jasný, jasný. To je jak říkáš, prostě, že je to profesionální sport. Tady tě berou jako profesionálního sportovce, je to tvoje 100% práce a o to se to taky všechno odvíjí. Máš svého fyzioterapeuta, svého doktora, který je ti prostě k dispozici. Máš svého kouče, psychiatra. Veškeré věci, co potřebuješ okolo tréninku, jestli potřebuješ nějaký doplňky, doplňkovou stravu nebo to, tak máš všechno zabezpečené. Takže na této úrovni se to nedá srovnat s žádným jiným týmem, co jsem hrál předtím. A taky je to znát, no, protože je spokojenost v klubu, všichni hráči ví, že se prostě o ně stará. A je to taky hodně o dalších podmínkách, co se týče peněžních, co se týče, jak s klubem vycházíš. Dále ve Španělsku se hodně soustředí na to, aby tým byl jako jedna rodina, familia, prostě tomu říkají. A nechtějí, aby byly skupinky, že skupinka cizinců, skupinka španělských hráčů, skupinka mladých hráčů, to nechtějí. Oni chtějí, aby prostě celý tým byl jako jeden tým, jako jedna rodina. Yes, A s tím jsem se nikdy předtím vlastně nesetkal. Ať v Německu, ve Francii, to prostě takhle to neexistovalo. Vždycky byly v týmu nějaký skupinky, které víc chodili spolu na kafe, víc tohle, ale až takhle, jak to je tady ve Španělsku, tak jsem se s ním vlastně nikdy nesetkal. No. No super, tak to je veľmi krásna cesta, jak sa dostať z malého mesta Strakonice až do veľkoklubu, svetového veľkoklubu Barceloneta. A keď sme pri tých ešte kluboch ostaneme, ale pri tom športovej stránke, že kto ťa najviac ovplyvnil, ktorý tréner, čo ti a čím, či nám vieš povedať. Tak jednou mi řekl Petr Nižný, jednou mi řekl, že každý trenér ti něco dá, ať je to špatný trenér nebo dobrý trenér. A byla to pravda, protože měl jsem špatný trenéry, měl jsem lepší trenéry, ale od každého jsem si něco vzal. Tak těžko říct, který trenér by mě nejvíc ovlivnil.
Ale jak už jsem vzpomínal předtím, tak si myslím, že nejvíc mě ovlivnilo vlastně angažmá v Hornet Košice, protože pro mě to bylo úplně něco nového. Přišel jsem, jak jsem vzpomínal, přišel jsem na dvojfázové tréninky, všichni hráči okolo byli profesionálové do té doby, já jsem nebyl profesionál. Takže já jsem strašně moc informací mi dával Peťo Nižný, Peťo Veselič, Karol Bačo. A za to jsem vděčný, protože díky tomu vlastně hraju tam, kde jsem, protože tyhle 3 roky, co jsem tam hrál, tak mě dali strašně moc. A i vlastně Robo Kite, který byl mým trenérem, který mi dal příležitost, abych hrál, dal mě potom i do základní sestavy, takže díky těm vlastně hráčům a trenérovi jsem tam, kde jsem, no. Super. Prejdeme teda k tej ďalšej otázke, že čo je podľa teba aj najdôležitejšie v živote ako profesionálneho športovca alebo aj ako bežného človeka ako teba? Tak já si myslím, že je to úplně jednoznačné, že je to zdraví, protože už a ještě k tomu v této době, protože když je normální, když je sportovec zraněný, tak vlastně už není sportovec v tu chvíli. A v normálním životě je to opět taky zdraví, protože jakmile nejsi zdravý, tak nemůžeš dělat to, co chceš. A takže to je asi, myslím, že i v téhle době je to jediná věc, která se asi dá říct. No. Ďalšia otázka, je nejaký klub, liga, kde by si si chcel ešte zahrať? Taká túžba, že tu by som chcel ešte ísť a alebo krajinu a inú súťaž skúsiť a čo som ešte nehral, lebo ty už si fakt hral toho veľa, tak je ešte niečo, po čom ti píšti srdiečko? Tak původně, když jsem byl mladý, tak jsem vždycky chtěl hrát za Reko. To je, si myslím, pro Reko je takový tým, kde chtějí hrát všichni a je to takový top klub, ale teď už bych neřekl, že to tak je, protože taky se dívám na to, jak se žije v té krajině, protože nejenom vodní polo. Reko vlastně je, dá se říct, malé město, kde se nedá toho moc dělat, takže vlastně celý rok se můžeš soustředit akorát na vodní pólo, nemáš tam moc život. Další věc, je tam vyvíjený strašně, strašně moc velký tlak na hráče, protože tam jsou vlastně všichni hráči ze všech zemí. A co jsem mluvil s lidma, co tam hráli, tak byla to pro ně zkušenost, ale není to, co si prostě přáli, tak. Rozumiem. Takže tak, no. Čiže bola, ale momentálne. Takže pro mě vlastně top je Barceloneta, kam jsem se chtěl dostat vždycky. A možná, že bych chtěl hrát maďarskou ligu, ale opět, jak říkám, v Maďarsku taky není život. To se vůbec nedá srovnat prostě s Barcelonou. Kdo byl někdy v Barceloně, tak může říct, tak ví prostě, o čem mluvím. A když se skloubí tyhle dvě věci dohromady, vlastně profesionální sport a život v tom místě, tak si myslím, že Ano. je to úplně nejlepší, co může být. Čiže ideálny stav, ktorým sa momentálne nachádzaš a ktorý asi nebudeš na najbližšie obdobie možno meniť, pokiaľ by neprišla nejaká veľmi zaujímavá ponuka, áno? Tak já mám ještě vlastně tento rok smlouvu a ještě potom další rok. A pak bych chtěl ještě 2 roky potáhnout a myslím si, že okolo nějakých 36 letech skončit. Čiže nebude z teba český vodnopolový Tak zatím tak nepřemýšlím, ale nikdy neříkej nikdy, no. Ano. Ale tak plánuješ se vrátit domov? Plánuju se vrátit domů do Česka, takže ale uvidíme, jako teď ještě se soustředím tady vlastně na tohle angažma. Mám ještě minimálně 2 roky smlouvu, takže uvidím. Chtěl bych dohrát tady, ale může se cokoliv změnit, jak zdraví, tak můžu se zranit nebo cokoliv, to prostě nikdo neovlivní a takže teď se soustředím na to, co je a je to tak prostě. Aké máš hodnoty, ktorými sa riadiš? Tak hodnoty. Bo také piliere, také životné piliere, že týmto sa vždy riadim od začiatku a takto to proste je, hej.
hodnota je taková, že řídím se tím, že musím jít prostě do všeho na 100%. Protože jsem všude jako cizinec. V jakýkoliv krajině jsem hrál, hraju, tak jsem jako cizinec a musím být lepší než ostatní. Vždycky musíš být lepší než ostatní, protože pokud budeš na úrovni hráčů, kteří jsou v té tamní lize, tak s tebou nebudou počítat potom další rok, protože takových hráčů oni budou radši budou hrát, brát svoje hráče, než vezmou nějakého cizince. Takže vím, že prostě musím dělat víc než ostatní, musím trénovat víc než ostatní, takže tak, no. Super. A teraz tá otázka, čo sme sa bavili, ešte predtým začali, že čo ty a Tokio? Čo Oha, čo Španielsko a ako je tvoja pozícia v španielskej reprezentácii momentálne? Tak vlastně španělský pas jsem dostal teď v juni, konečně po nějakých 2 letech, co mě to vybavovali. Už jsem celý léto jsem s nima trénoval a uvidíme, no. Španělsko je kvalifikovaný do Tokia, takže uvidíme. Ve španělské reprezentaci je nějakých 25 hráčů. Trenér říkal, že se mnou počítá, ale záleží taky na formě, jakou budu mít, záleží na situaci, protože teď je taková situace, jaká je. A když bych byl měsíc bez tréninku kvůli třeba koronaviru nebo něco takového, tak samozřejmě nemůžu jít na olympiádu v takovýhle fyzické kondici. Takže bude to taky o štěstí, bude to o tom, jak se budu cítit a tohle všechno, no. Je tam velký vyvíjaný Ale tým. samozřejmě se mnou počítají, řekl, že se mnou počítají a pro mě to je něco, o čem jsem snil od malička a dostat se na olympiádu, ještě k tomu se španělským týmem, protože vlastně španělský tým má velké ambice, klidně i vyhrát olympiádu. Protože poslední 3 roky mluví za vše, druhý na Evropě, druhý na světě, takže mají ty největší ambice a já se budu snažit, abych jim pomohl dál. Super, super. Takže je možné, že ťa uvidíme na obrazovkách, keď bude prebiehať olympiáda budúci rok, čo všetci dúfame. Super. A ako vnímaš momentálnu situáciu, ako prebieha v čase covidu, či už tá športový život, ale aj ten kultúrny, spoločenský, napríklad v tej Barcelone alebo samotne v Španielsku? Tak dá se říct, že kulturní společenský život neexistuje tady moc, protože je to všechno je zavřený, restaurace jsou otevřený z 50%, ale je to risk tam chodit, protože my jako profesionální sportovci, když se nakazí jeden, tak se může nakazit ostatní z týmu. Takže tenhle rok byl takovej, dá se říct, o ničem. Ale jak tomu říkají Španěli, je to nueva normalidad. Takový no, no, nová, nova, nový, nový normální život a my se s tím teď musíme prostě naučit žít, dokud se to nějak nezmění. Takže všechny ty restrikce, co jsou, tak se musí plnit, musíme nosit všude masky, musíme všude si mít ruce, dezinfikovat a to. Takže je to tak, jak to je a pokud je někdo pozitivní v týmu, tak jak se nám stalo teď vlastně včera zrovna, tak musíme být 10 dní teď v karanténě a musíme jít na testy, no. Čo robíš v tom čase? Tak v tom čase se moc toho nedá dělat, protože musíme zůstat doma. A samozřejmě si budu trénovat doma, budu dělat nějaký kliky a tak, ale je to těžký, no, protože 10 dní, když zastavíš nějakého vysokého levelu trénování, a najednou přestaneš úplně na 10 dní dělat nic, vlastně neděláš, tak to je strašně těžký. Takže uvidíme, no a vlastně v januári nás čeká finále světové ligy, nějakého 8. až 10. januára. A uvidíme, jak tam pojedeme, no, protože jestli máme teď 10 dní stát a potom hrát 3 náročné zápasy,
tak uvidíme, no. No. A ostávaš cez sviatky v Španielsku, alebo sa vlastne presúvaš, keďže máš karanténu, že aký je ten postup? Vlastně původně jsem měl zůstávat v Barceloně, takže pro mě se vlastně nic nezměnilo, protože já musím zůstat v karanténě 10 dní, takže vlastně ani nesmím cestovat. Původně jsme měli plánováno, že 4 dny budeme s reprezentací trénovat v Barceloně, pak jsme měli 26. na Tenerife, pak jsme měli trénovat v Madridu a to se vlastně všechno zrušilo tím. A teď čekáme na to, co a jak bude, protože ještě nemáme přesný plán, všechno se musí změnit, protože vlastně že ve španělské reprezentaci je 9 hráčů nebo 10 hráčů z Barcelonety. Co čaká na vás? Takže se čeká vlastně na nás, jak my budeme trénovat a kdy se budeme moct vrátit. A čo kompletný klub? Toto hovoríme o seniorskom družstve a ostatné kategórie trénujú, alebo sú úplne odrezaní a trénuje sa len vlastne v Španielsku len A týmy a zvyšok Tak to bylo v oktobri a od novembra už to otevřeli všechno. Bazény se teda můžou navštěvovat taky opět v 50% kapacity. A je tam hodně omezení, ale všechny kategorie normálně trénujou. Chodí se do posilovny, normálně se trénuje, hrajou se zápasy, takže je to v pohodě všechno. Takže super, super. Je tu taká otázka, určite si zaznamenal aj ty sám, na internete teraz ide Total Water Polo anketa, ktorých máš ty napríklad 7 hráčov vypichnutých za tých svojich top za, dajme tomu, v období 20 rokov od 20 dozadu, hej, a teraz, že máš nejakú sedmičku tvoju, ktorú by si nám vedel povedať? Tak já bych to spíš dal z hráčů, který jsou momentálně nejlepších 7 hráčů, protože samozřejmě předtím to byl Tomáš Kašář a takovýhle hráči, ale těžko říct, to zase takhle se vrátit zpátky. Ne. Ale když bych vlastně dal 7 hráčů, co během teď posledních pár let, tak bych dal asi Alexandra Ivoviče jako obránce centra. Centra bych dal Josipa Vrliče, Chorvatska. Dále bych dal na pravou stranu Dušana Mandiče a Martona Vamose. A na levou stranu Deneše Vargu a Di Fulvia z Prorika. A v bráně by si někoho A v postavil? bráně bych dal Daniel López Pinedo. Čiže tvého spoluhráče. Hráč. On taky byl poslední 3 roky byl vyhlášený nejlepším brankářem světa, nejlepším brankářem vlastně těch turnajů Evropy, světa, vlastně světa taky, takže jeho bych dal samozřejmě určitě, protože to, co on pochytá, to je neskutečný, no. Ve svých 40 letech se dá říct, no. To som chcel povedať, že na jeho vek akože úctihodné výkony podáva, drží si stále Ale tú. zase se to nedá srovnat, protože ty brankáři můžou být starší, si myslím, že ty nemusí mít takovou výkonnost fyzickou, ale tam hodně hraje úlohu zkušenosti, který má tolik, kolik střel na nich bylo vystřeleno za celý život, takže ví kde co, jak si má pohlídat, no. Už vie čítať toho hráča, hej. Přesně tak. Tak jako já jsem se s ním zrovna teď nedávno bavil a on říkal, za tu dobu, co hraju, já znám každýho hráče, co hraje vodní polo, tak každýho hráče znám, kde, jak střílí, kam střílí, takže pro mě to je o to jednodušší. Rozumiem. Takú poslednú vec, a čo by si chcel povedať nielen nám na Slovensko, ale možno aj ku vám do Čiech, že také posolstvo, čo by si odkázal mladým vodným polistom u nás aj v Čechách, a čo by mali urobiť, alebo keby sa tiež chceli raz stať tým, čo si momentálne ty. Tak to myslím, že každý odpoví úplně stejně. Je to o tréninkách, ale není to jenom o tréninkách v klubu, ale je to o tréninkách taky doma, co děláme, protože když já budu trénovat tak, jak se trénuje v klubu, tak vždycky budu na stejné úrovni jako všichni ostatní. Ale pokud budu trénovat ještě sám doma, budu chodit víc do posilovny, budu dělat něco navíc,
tak pak se můžu dostat někam dál, protože budu lepší než ostatní. Já si pamatuju třeba, co jsem hrál v Košicích, tak jsem třeba dělával jsem navíc posilovnu a plus jsem navíc dělával ještě doma kliky. Já jsem vlastně dělával denně 600 kliků, což vlastně mě taky strašně pomohlo v síle. A proto jsem taky mohl potom hrát obránce centra, protože to dělá hodně, dělá to hodně, když trénuješ víc než ostatní a je to znát, no. Takže pro mladý kluky si myslím, že taková motivace pro to je to, aby prostě trénovali, aby se dostali dál. Super, super. Ďakujem ti, Martin, Skala. Preto ťa volám Skala, lebo toľko to si sa o skalu obalil pri tých tréningoch. Ešte raz ďakujeme ti za rozhovor Já a taky děkuji my za rozhovor. všetko, všetko dobré, možno aj tohto ročník ligy, aby sa vám podarilo dokončiť do víťazného konca, určite to je cieľom, ak sa nemýlim. A tebe veľa, veľa úspechov, no a ako som povedal, hádam, ťa uvidíme na Olympiáde a hlavne to zdravie, aby si mal pevné a videli sme tie ďalšie výkony, len a len lepšie a nech sa ti darí. Děkuji moc. Já taky vám přeju vlastně všem. Vám přeju šťastný nový rok a veselý svátky. A uvidíme, jak přejdeme tuhle situaci celou. No, já se doufám, že to bude co nejrychleji za námi a budeme se moct vrátit vlastně k tomu, co jsme dělali. Ďakujeme, aj my ti prajeme pekné sviatky a tiež pekný nový rok. Ahoj. Čau.